studii, která zkoumá to, jak si v Česku vede v řešení velkých problémů 21. století nová generace founderů, zakladatelů firem. Tu zpracovali moonshotři David Šiška, Jan Beránek a Vít Horký, který ji představí společně s Jemim. Pandemie nám toho mnoho vzala. Někomu zdraví, jiným svobodu, práci, cestování. A taky objímání. Víťo, když jsme takhle, mohl bych? Ale tak... Taky nám toho ale spoustu dala. Vrátila nám přírodu a nás do přírody, respekt k profesím, které jsme už brali jako samozřejmost, zrychlila inovace, ale hlavně nám ukázala, že na téhle kuličce poletující vesmírem jsme všichni společně. A co se stane na jedné polokouli, ovlivní nás všechny. Pochopili jsme, že Česko není autonomní ostrov uprostřed Evropy. A proto, abychom se tu za pár let nemuseli procházet takhle, je třeba i doma přiložit ruku k dílu. Myslíš ke globálnímu dílu? Ještě než to všechno začalo... Máš test? No jasně, jsem otestovaný. PCR? Říkám. Máš tak, dobrý, jedem dál. Ještě než to všechno začalo, udělali jsme výzkum o tom, jak si nová generace českých founderů stojí v řešení velkých problémů 21. století. A na co jsme přišli? Českým startupům ve světě se daří. Nemáme tu sice Elony Musky, Richardy Bransony, ale za to tu máme čupry, bednáře, beky a kasy. A ty si už dnes do zahraničí chodí pro miliardy. Nicméně do jaké míry? Čeští podnikatelé řeší pouze české problémy. Zkoumali jsme bariéry a motivace podnikatelů a pomocí hloubkových rozhovorů a online dotazníků. Výzkum ukázal, že vzrůstající počet inovátorů a startup podnikatelů se chce výrazně podílet na řešení problémů 21. století. Dokonce 4 z 10 respondentů uvedli, že v budoucnu hodlají založit firmu, která by tyto problémy řešila. Čtvrtina z nich dokonce tak již činí. Zajímají se zejména o vzdělávání, potlačování dezinformací, fake news a životní prostředí. Jemi. Já to chytím. Není jim lhostejné ani posilování demokracie, míru a nezávislá justice. Chtějí za sebou nechat lepší svět. No ale je to pro něj obchodní příležitost. 3/4 respondentů se snaží zapojit do řešení globálních problémů, nebo je to přímo v jádru jejich podnikání a cítí se připraveni být aktivnější. Jejich řešení jsou často technologická a škálovatelná, tedy mohou přinášet užitek v globálním měřítku. No a co jim brání v tom být víc aktivní? Stát. A Nechuť spolupracovat se státem a nutnost podnikání v netržním prostředí spojeného s častou korupcí. A taky komplexita, neznalost, jak začít a pocit potřeby spolupráci v širší neexistující komunitě. A pochybnosti o vlastní roli a odpovědnosti. Jestli jsou to oni, co to mají řešit. No a máme tedy z Česka možnost měnit svět? Inovátoři se necítí být polohou v Česku významně ovlivněni. Byť vnímají, že společnosti například ve státech mají snazší roli. Češi se vnímají jako kutilové. Problémy řeší pragmaticky. Mladí jsou hladoví po úspěchu. A co Čechům chybí? No tak jednak je to často odvaha. Vidět věci globálně. Jsou příliš opatrní a zdrženliví. A taky často málo strategicky dlouhodobí. Takže co pomůže českému inovačnímu prostředí k zapojení do budování udržitelné budoucnosti? Vytvoření spolupracující a inkluzivní komunity, která zahrnuje všechny. Inovátory, investory, filantropy, veřejnost, stát, akademii i neziskovky. A poskytnutí podpory ve výběru problémů a snadnější orientaci v komplexitě řešení. Také vytvoření motivace inovátorům a řešení, jež mohou být ekonomicky soběstační. A sdílet know-how. Efektivnější spolupráci se zákonodárci, regulátory a investory. No a jaký je praktický dopad této studie? Spustili jsme z brusu novou Moonshot platformu.
Digitální prostor pro společné budování udržitelné budoucnosti. Krom série konferencí Moonshot by Aspen v Česku i ve světě objevíte na našem webu také Moonshot Impact Gallery. A tam už desítky projektů potřebují vaši pomoc právě teď. Můžete darovat třeba hodinu svého času měsíčně, příspěvek nebo investovat do projektů s globálním potenciálem. Ať už jste startup founder a makáte na globální technologii nebo zakladatel lokální neziskovky, pokud se podílíte na budování udržitelné budoucnosti a vaše ambice sahají vysoko, staňte se moonshotery, zaregistrujte se a nechte se od nás vystřelit na měsíc.